Ahoj, mojí první zastávkou na cestě za Kumštem Muštu je Vinařská podoblast Mikulovská. A tu poznáte už z dálky díky Pavlovským vrchům, kterým se říká Pálava. V této oblasti naleznete několik pestrých vinných sadů a jedním z nich je Lednicko-Valtický areál, který spadá mezi památky UNESCO a jedná se o nejrozsáhlejší umělecky stvárněnou krajinu na světě. V souznění s krajinou vznikl i naučný chodník, který vede přes vinařství Marcinčák, můžete ho projet i na kole a je zakončen ochutnávkou. Do Mikulova jsem přijela právě proto, abych poznala místa v Česku, kde víno roste a kde je i zpracováváno. Rodina Marcinčákových se vyznačuje právě tím, že pěstují Riesling Rýnský. Z jehož hroznů je i Vinea Kunstmoštu Riesling Rýnský s příchutí levandule. Tak se pojďme o tomto vinohradu, o tomto vinařství dozvědět víc. Dobrý den, ráda vás poznávám. Dobrý den, vítám vás ve vinařství Marcinčák. Dobrý den. Vaše vinařství je rodinná tradice, tak mě zajímá, kdy to všechno začalo, kdy jste se tomu začali věnovat jako řemeslu. Je to už hodně dávno, když jsem byl malý chlapec, tak mý rodiče měli malý kousek vinohradu a sklípek a já jsem jim rád a často pomáhal. Hrozně mě to táhlo už jako malého chlapce do vinice, do vinohradu. No a svoje první víno jsem vyrobil v 17 letech. Všimla jsem si, že vinice mi vede naučná stezka, tak mě zajímá, co všechno na ní návštěvníci mohou vidět. Ano, je to naučná stezka, která popisuje odrůdy, které v našich vinicích pěstujeme. No a kdo si ji celou projde, tak se v podstatě stane úplným vinařem. No a teď se pojďme podívat do vašich vinic. Tak pojďme. Mě by zajímalo, jak vlastně vypadá celý takový rok vinaře. Co se všechno musí stát, než vznikne finální produkt? V zimě musíme révu ořezat, musí se odstranit staré tažně a nechá se tam jenom jeden, z kterého potom na jaře vyraší letorosty. Ty se potom musí vylamovat, ošetřovat. No a když tohle všechno úspěšně zvládneme, tak je září, říjen a sbírají se hrozny. My máme ve vinicích zhruba 20 odrůd. Tady se nacházíme ve vinici, kde je Riesling Rýnský. Z tohohle Rieslingu Rýnského bychom právě rádi sbírali hrozny na mošt. A jak se vyrábí mošt? Je to velice podobné, jako když se vyrábí víno. Začátek je úplně stejný. Hrozny se ručně pozbírají, pak se hrozny vylisují a mošt je hotový. Co pro vás znamená mít tu rodinnou tradici? Tak je to pro nás samozřejmě závazek, my vlastně celá rodina na tom pracujeme, takže nás to spojuje a samozřejmě nás to i živí a baví nás to. Jaké víno máte konkrétně vy nejradši, jestli se to dá říct? V zimě spíš červené, v létě bílé, suché a momentálně piju nejradši Riesling Vlašský. A co chutná mě, to vám teď neřeknu, ale pojďme to společně ochutnat. Tak pojďme. Tak já jsem zvědavá, jak vám bude chutnat moje oblíbené pití a schválně, jestli poznáte, o jaký druh viny se jedná. Na zdraví. Na zdraví. Je taková pěkně svěží, ovocná, řekl bych moštová, a cítím tam také takovou výraznou bylinku. Tak to bude levandule, protože konkrétně tenhle druh je z příchutí levandule a jestli vám chutná, tak je to možná právě proto, že je inspirovaná vašemi vinicemi. Tak to mě moc těší. Moc krát vám děkuju za vaši exkurzi, máte to tu nádherný a přeju vám, ať se vám tady daří. Moc děkuji za návštěvu a nashledanou. Nashledanou, mějte se hezky. Sledujte příběhy z vinic. V sérii Vinea Kunstmoštu vám představíme tradici slovenského a českého vinařství. A videa z návštěv vinařství můžete sledovat na vinea.cz.